Teď poprosím posledního řečníka před přestávkou. Je to zástupce firmy Itidata, Martin Vojnar. Je absolventem VŠE, obor informační znalostní inženýrství. Pak pracoval 10 let v Olomouci v oddělení automatizace vědeckých výrobků a od roku 2008 působí na firmě Itidata Praha SRO jako specialista na implementaci a podporu softwarového řešení Exlibris. Přednáška se jmenuje Primo od Exlibris. Budoucnost vyhledávání je v kontextu uživatele. Tak, máte slovo. Tak, děkuji za slovo. Hezké odpoledne všem. Když jsem vytvářel název příspěvku, tak jsem patrně skrytu myslel na konkurenční ELAC konferenci, která začíná dnes v Národní technické knihovně, protože tam má motto letošního ročníku It's the context stupid, což symbolizuje, že vyhledávání informací se zasloužituje, není to jenom o tom na ně dodat, ale je to také i okolí a především o okolí uživatelů, který vyhledávání, který informace získávají. Než se pustíme do příspěvku, tak protože dnes už tady na téma Discovery systému hodně zaznělo, možná ty z vás, kteří se o to zajímají, tak by mohlo zajímat, že na začátku května, 4. května, proběhlo pod patronací časopisu Library Journal webinář, ve kterém čtyři silní hráči, UCLC, EBSCO, Exlibris a ProQuest, nejenom prezentovali své systémy v rámci jednoho společného fóra, ale také následovala diskuze. A v rámci té diskuze odpovídali na společné otázky a bylo to takové zajímavé porovnání, kde vlastně dnes se ty systémy dějí a pohybují. Z webináře je diskuzici záznam, jsou diskuzici jednotlivé prezentace, takže dnes na ně bouknou, je to taková pěkná zkratka a souhrn, jak se dnes Discovery systémy pohybují. Mimochodem, Discovery systém, což není moc pěkný termín, Linda Jancová před minulý týden mi říkala, no, bylo by pěkné najít nějaký český termín pro tyhle systémy. Třeba vyhledávač, ve skutečnosti jsou to vyhledávač. Ale vyhledávač, tak úplně ten termín vyhledávač, to úplně nepostihuje ten proces discovery, ten proces objevování, kdy uživatel, který pracuje s novou generací takového vyhledávacího rozhraní, tak by měl být překvapen. Kdyby by měl překvapen, že se dozvěděl o něčem, o čem netušil, že někde existuje. A že se jednoduše také dostal k obsahu. Ale já bych tady chtěl mluvit hlavně o třech věcech. První věc je, chtěl bych rekapitulovat poslední rok. Možná někteří z vás, kteří loni vstali velmi časně a dostavili se od moderátora na úvodní přednášku, tak si mohli poslouchnout, že jsme měli nějaké zájmy, nabízeli jsme systém Primo od Exlibris zájemcům pro vyzkoušení. Jak vlastně ten Discovery systém může působit na naše uživatele, jak působí na knihovní, co se dá od něj očekávat. A to bude první část. Druhá část, přece jenom Discovery systémy se liší. Oni sice z pohledu toho koncového uživatelského rozhraní vypadají všechny stejně, ale není tomu tak úplně a je dobré se pídit právě po tom, v čem se líšíme. A nakonec slibovaný kontext uživatelů. Takže testování knihoven. Do testování knihoven se nám zapojilo téměř 25 knihoven. Více než 25 knihoven, nejenom knihoven institucí. Do testování probíhalo na dvou serverech, byly tam české knihovny, slovenské knihovny. Dohromady v rámci testování se na jednom místě dostalo 8 milionů dokumentů. A další 1 milion online dokumentů. 1 milion online dokumentů, tady jsou dokumenty, které by knihovny měly fyzicky ve svých sbírkách. Jsou to jak licencované dokumenty, tak volně dostupné dokumenty, které odpovídají českému prostředí. Taková zajímavost Exlibris, což je firma, která systém Primo a Primo Central vyvíjí, tak standardně takové testování neumožňuje. My jsme o něj usilovali pro naše knihovny
mohli vyzkoušet, jak nějaká taková budoucnost může vypadat, protože ta budoucnost jednotného vyhledávání a dodávání není jenom zjednodušeně řečeno nějaký další systém, který udělá nějaký koncept. Ale je to velmi blízko strategii knihovny a je to velmi blízko nějakému dlouhodobému plánování knihovny, nějakým cílům. A v podstatě knihovna, která by očekávala, že nasadí další systém a pak to půjde všechno samo, tak patrně ty cíle se nepodaří. Takže při zavádění diskové systému nebo při usilování o jednotný systém vyhledávání je zapotřebí tomu sladit všechny procesy, které vznikají. A v rámci toho staďování nás zajímaly dvě věci. Jednak, jaké všechny zdroje dat je možné vůbec do jednotného vyhledávání dat. A jakou míru kontroly nad tím knihovna má. Protože to je, osobně si myslím, to je nejdůležitější. Pokud máte k dispozici nástroj, který je pro vás číslo 1, pro vaše uživatele číslo 1, tak nad tím musíte mít maximální míru kontroly. Testovací rozhraní pro Univerzitu Karlovu, což je možná nejrozsáhlejší testovací model, který jsme zpřístupnili, tak si můžete vyzkoušet, protože je veřejně dostupný a to se perita, jestli něco se, pokud bude chvíle času, tak se můžeme i tady podívat, jak vypadá, který obsahuje právě milion dokumentů z fakultní knihové a ten druhý milion dalších online dokumentů. To znamená, v podstatě 50% potenciálu tvoří dokumenty, které běžně součástí katalogů knihových nejsou. K ním patří nejen online dokumenty ze souborného katalogu nebo z článkové bibliografie, z digitálních knihoven, z digitalizovaných nebo se sbírek digitalizovaných dokumentů, z oborových bibliografií. Pokoušeli jsme se začlenit i wiki zdroje, nejenom ty běžně uznávané, ale i specializované wiki projekty. O jednom z nich tady bude dnes ještě řeč. Protože přichází elektronické knížky, tak zajímavým zdrojem jsou fan knihy a proto tady máme také české zdroje licencované. Ať jsou to předplácené plné texty prostřednictvím Anopressu nebo Media nebo právní systém Back Online nebo ASPI a podobně. Takže ve chvíli, kdy dáte různé zdroje, různých formátů, různého obsahu na jedno místo, tak pořád se snažíte dosáhnout toho, aby nejenom ta jedna hromádka dávala uživatelům smysl, ale abyste také měli kontrolu a mohli řídit ten proces, jak dokumenty a záznamy do toho jednotného rozhraní dodáte. Je to také o spolupráci, protože bez souhlasu těch jednotlivých poskytovatelů dat by je nebylo možné začlenit ve velké části a určitě existuje i celá řada dalších zdrojů, kde by bylo zajímavé je prozkoumat. Třeba rejstřík informací k výsledkům byť nemá přímou vazbu na nějaký online obsah, tak by také mohlo být v rámci univerzitních prostředí zajímavý. Zkoumali jsme také zpětnou vazbu uživatelů, v tomto případě především knihovníků, kteří často rozhodují o tom a říkají, jestli si myslí, že to je pro něj uživatele zajímavé, nebo není to pro něj uživatele zajímavé. Já tady uvedu tři nebo čtyři příklady komentářů, které si myslím, že poměrně dobře vystihují, proč diskové systémy mají smysl. Pro naše uživatele by to bylo požehnané. Proč? Protože to nejsou žádní zkušení hledači, když si to myslí, a nakonec většina z nich právě díky své bezradnosti skončí v Google. Kvalita zdrojů Google, vyhodnocování, to většinou také pouze knihovníci dokáží poukázat na slabé nebo odlišit slabé silné strany. No a rozhodně by také mělo, každý diskový systém přispívá většímu zhodnocení elektronických informačních zdrojů. A v některých případech přímo objevení. To je to, když se ta informace dostane k uživateli, aniž by ho věděl. Vyjádření filozofické fakulty, vyjádření fakulty sociálních věd a úplně největší jednost nám dělalo vyjádření matematicko-fyzikální fakulty, jsou velice stručný. Takže kde se discovery systémy liší? Discovery systémy se mohou lišit a liší se jednak způsobem, jaký má knihovna kontrolu nad chováním toho systému. To znamená,
znamená nejenom, jak kontroluje tu vizuální stránku, jak ten systém vypadá, co z toho má být aktivováno, jak se má to a podobně, ale především také kontroluje, jak se Discovery systém plní daty, jak se má vytvářet index, z jakých zdrojů. Vždycky kolem knihovny budou nějaké lokální zdroje, její vlastní, případně příbuzné na půdě instituce nebo i v širším rozsahu, a potom zdroje, které jsou hodně dané. To jsou ty zdroje elektronické, které nakupujeme prostřednictvím různých předplatků. Třetím aspektem, kde se systémy liší, je, do jaké míry umožní spolupráci více knihoven. Respektive, jestli každá knihovna Discovery systému ji nasazuje, implementuje sama, nebo jestli ji může implementovat v rámci nějaké skupiny. Třeba Finové jejich dobré tradiční spolupráce to vyřešili pěkně. Nasadili Discovery systém pro celou zemi, pro všechny paměťové instituce. Důležité také je, aby obsah Discovery systému byl dostupný, to co je volné, z jiných prostředí. To znamená to, že Discovery systém podporuje sitemap, prostřednictvím sitemapu, standardu sitemap, je možné odpublikovat obsah například do vyhledávačů Google. A tak, i když uživatel začíná Google, jako dnes 98% uživatelů začínají, tak pokud Discovery systém odpublikuje svůj obsah do Google, tak uživatel vás může najít zpátky i přesunout. Také jsou silné stránky přímo Prima. Jednak je to ta podpora množství zdrojů, to, že se různé zdroje dostávají kontrolovaným způsobem na jedno místo. To, že Prima podporuje přímo komunikaci se čtenářským katalogem a umožňuje přímo zobrazovat a vykonávat uživateli jeho čtenářské aktivity, jaké je objednávání, jaké je prodlužování. Tím pádem odpadá nutnost udržovat samostatné prostředí nebo samostatné koncové rozhraní pro knihovní katalog, což je samozřejmě velkou výhodu. Protože když se chceme bavit o jednotném systému pro vyhledávání a dodávání dokumentů, tak skutečně máme na mysli, že uživatel může pracovat pouze s jedním systémem a nemusí přecházet do systému další. Lukáš Budinský tady zmiňoval službu BX. Služba BX je zlatým dolem. Umožňuje totiž mapovat v reálném čase využívání jednotlivých článků pocházejících z elektronických zdrojů. Na základě chytrých mašinek, které se jmenují linkovací servery a které monitorují, jak uživatelé se, jak si zobrazují plné texty, tak mohou vyhodnocovat a mohou přesně říct, že na základě zájmu o článek A, byste se taky mohli zajímat o článek B a C, protože by dělala řada uživatelů třeba. Je to mnohem přesnější indikátor při přesňování výsledků, při řazení výsledků, než řekněme třeba vlastnost časopisu. To znamená, že je časopis recenzovaný nebo že časopis má nějakou hodnotu impaktu. Primo má knihovna možnost, má pod kontrolou řazení. To znamená, že si může změnit výchozí řadící algoritmus, může říct, která pole jsou více preferovaná proti jiným, může se rozhodnout, že některé části svých sbírek bude záměrně popostrkovat ve výsledcích dopředu a naopak se může rozhodnout, že některé konkrétní záznamy bude ve svých sbírkách popostrkovat naopak dozadu, tak, aby se nabídly pouze tehdy, když není žádný jiný lepší výsledek. Se skupování, respektive uplatnění modelu FRBR, při zobrazování výsledku je další důležitá věc, protože to, co je, se týká jednoho díla, tak máte zobrazeno v rámci první desítky, málo uživatelů míří za dál než za první desítku, tak pokud se zeptáte na něco obecného, dostáváte v první stovce výsledků hodně titulů, která jsou různá vydání téhož, tak potom to jeden dílo je zobrazeno pouze jako jeden řádek. Podpoře pro konzoli jsem mluvil, stejně tak o podpoře zdrojů. A jednou z výhod Prima je otevřená platforma pro vývojáře, kde, kteří mají k dispozici dokumentované rozhraní, mohou nejenom doplňovat do systému různá vylepšení, ale mohou se také o tato vylepšení
se dostáváme do třetí části, do kontextu uživatele. To znamená, proč kontext uživatele má dnes Discovery systémek čím je zajímavý. V podstatě knihovny dnes s prostřednictvím Discovery systému usilují o koncept pagera. Pagerem je mechanismus, který používá Google, když se rozhoduje, jaké výsledky vám má v první desítce na mě. Pokud máte účet na Gmailu, tak to ví velice přesně. I když nemáte účet na Gmailu, tak používá 60 do 70 jednotlivých indikátorů, které mu říkají, co by vám měla být. A díky tomu je Google úspěšný. Jak tedy mohou být úspěšné discovery systémy, jak mohou replikovat, jak mohou dospět k PageRanku, jaké složky ty pro něj měly použít. Některé z těch složek jsou tady uvedené, to znamená pro určité části, pro určité dokumenty, má smysl pracovat s výpůjštěmi statistikami, protože je knihovna znám, má smysl pracovat s oborem uživatele, pokud je přihlášený, protože ho zná, ví, jak ten uživatel je pokročí, ví, o jaký obor se zajímá, případně jaký obor studuje, může se využívat historie dotazů v rámci celé instituce nebo jako konkrétní uživatele, mohou se používat doporučené zdroje, doporučená literatura, referenční literatura, celá řada pomocných indikátorů. Ty indikátory ohledně z nich si rozhoduje knihovna sama. Není to něco, co by bylo v černé skřínce, dopředu předpřipravené a můžete nebo nemusíte používat, naopak můžete k tomu přistoupit aktivně a můžete u každého záznamu rozhodnout, jak ten záznam se má, jak má být popostrčen výše ve výsledkově množině a nebo naopak upozadně. Otázkou všem je, jak daleko má smysl zacházet, jak moc ten page rank má být uživatelštý na mě, protože určitě si dokážete představit situaci, kdy profesor pedagog říká nedodatným studentům, no tak běžte do našeho knihovního systému nebo do našeho systému predotné vyhledávání, tam si zadejte dotaz za první měsíce to najdete. Problém je, že výsledky, které vidí on jako profesor a výsledky, které vidí jeho studenti, mohou být diametrálně odlišné, protože se ten systém snaží přizpůsobit každému uživateli. Takže je potřeba hledat nějakou zlatou střední cestu. Exhibitory pracuje na něčem, co se dá hodnotit v úzovkách jako Bexitest, to znamená, porovnává se a snaží hledat rozdíly a zkoumat, jak vypadají výsledkové množiny Google Scholaru, jak vypadají výsledkové množiny Chrome Centra. A na základě anonymního vyhodnocování kvality těchto výsledkových množin dospět nějakým objektivním nebo dalším poznatkům, které by umožnily řazení a relevanci do zadávání lepší. Víceméně tím, že se prostředí neustále mění, tak je to také nekončící proces. A objektivní verifikace výhodů. Jakými dalšími nástroji můžeme knihovně při hodnocení nebo při výběru systému pomoci? Mimo nabízí, knihovna se může rozhodnout implementovat libovolný počet zdrojů. Má je sama pod kontrolou, sama si říká, které zdroje to mají být a jakým způsobem se mají do jejího indexu dostat. Tím, že kontroluje řazení. Z těchto zdrojů může si vytvořit libovolné podmnožiny, které se mají prohledat. A tyto libovolné podmnožiny může nabízet libovolným skupinám uživatelů. Znamená na ten stejný systém, na ten stejný index, který je rozdělený do různých částí, tak je může nabídnout různým uživatelům, různým skupinám uživatelů, například dle fakult, například dle jejich oborového zájmu, například dle jiných faktorů. No a pro pokomení, co tady zaznělo, důležité je také mít přehled nad tím, co uživatelé dělají. Nejenom, jak se chovají z hlediska toho, odkud přicházejí, co vyhledávají, kdy podobně, ale také, jaké jsou analytické možnosti systému, který se snaží dovozovat a předkládat uživateli znalosti ve smyslu na základě takovýchto dotazů je taková úspěšnost, která vede k výpůjčkám ve fyzickém systému. Na základě jiných dotazů je taková úspěšnost,
která vede její čerpání v látex. Takže to byly tři kategorie, o kterých jsem chtěl dnes mluvit. Nevím, kolik mám času na praktické ukázky. Ukázku na čtyři ukázky. Takže pokud jste si zapamatovali adresu, Pelikán Instrument CZ nabízí testovací rozhraní Prima pro Univerzitu Karlovu. Když bychom provedli nějaký obecný jednoduchý dotaz, tak ten dotaz v tuto chvíli provádíme jako anonymní uživatel. To znamená, nejsme v tuto chvíli přihlášení. Máme k dispozici výsledky, které pochází ze všech možných druhů a také z různých míst. Máme tady výsledky z katalogu, elektronických databází, ale i výsledky z těch volně dostupných zdrojů. Pokud bychom se přihlásili, tak si můžete všimnout, že ta výsledková množina se změnila, protože na základě toho, že jsme přihlášeni jako nějaký uživatel, tak můžeme vyhledávat většinou. V případě se tady dostáváme k informaci, která nám všichni dostupná nebyla, a to údaje o citovaných článcích, protože vyhledávání Google Science je vázané na autentizaci a mohou vyhledávat pouze uživatelé, kteří mají právě. Když jste přemýšleli, co dělat s tím kursem, tak jej můžete prodávat na zahradu, co je zoologická zahrada. Respektive vy si můžete pořídit kousek schodního trusu na svou zahrádku. A toto je ukázka, která pochází z Mladé fronty dnes, z našeho periodika, kde pokud bychom byli oprávněni čerpat plné texty Wikipedia, tak bychom se tady takto mohli dostat na plné texty Wikipedia. Protože třeba v tuto chvíli můžeme čerpat texty z Wikimedia, ale nemůžeme čerpat třeba texty od někdo hodinu, tak potom bychom tady měli podobnou publikaci. Ukázka integrace doporučení, to znamená na základě dotazu, já najdu nějaký článek. U tohoto článku mám upozornění, že bych se měl také zajímat o něco dalšího, protože na základě tohoto článku se řada uživatelů zajímala i o tento článek. To je typická vlastnost Discovery systému. Já tento článek bych nemusel, tento článek vůbec nemusí obsahovat ta klíčová slova dotazu, která já jsem zadal. To znamená, je to dokument, na který jsem dostal upozornění, sice které je generované automaticky, ale které je generované na míru článku. A o tomto dokumentu já bych se jiným způsobem nedozvěděl. A poslední dotaz, který tady ukážu, je ukázka implementace právě něčeho, co si mohou doplnit knihovny sami. V tomhle případě když jsme hledali Science, první výsledek je časopis Science a on se podívá na aktuální články, které v posledním čísle Science vycházejí. Tato informace v tu chvíli, kterému získává prostřednictvím mashupů,
díky externím webovým službám, které jsou k dispozici. A tady s tímto doplňkem přišli k dánové Holborgu. Pro krátce aplikace a to jednoduché, aby to doplňek začlenit a začít použít. Tak já bych možná v tuhle chvíli skončil ukázky. Máte vy nějaké dotazy, tak budeme brát. Poprosím, jeden dotaz, ať neposouváme příliš časový harmonogram. Nevidím. Dotaz. Velmi děkuji za přednášku.